Vítejte u podcastu Elnes, neboli wellness podle časopisu L. Co to znamená a co si pod tím představit? Zdravý životní styl, žádné zběsilé diety a trápení se. Jen to, abyste se cítili dobře. Prostě well. Já jsem Zorka Hejdová a každý čtvrtek vás budu seznamovat se zajímavými hosty, kteří mají na to téma co říct a můžou vás inspirovat. Elnes. Posloucháte po týdnu další díl našeho podcastu Elnes, časopisu L, kde se bavíme o zdravém životním stylu a teď obrovský téma, na který jste určitě taky narazili, je otužování. Posílí vaše zdraví, odolnost vůči nemocem, vyhladí vrásky, zmírní celulitidu, zlepší psychiku a to všechno za nulové náklady. Kdo by to nechtěl? My si budeme o otužování povídat s topmodelkou Denisou Dvořákovou. Ahoj Deniso. Ahoj. A je tady s námi taky trenérka, výživová poradkyně Helena Čechurová. Heleno, ahoj. Ahoj. Tak já začnu asi u Denisy, protože článek o otužování a vlastně i takový tvůj pocit z toho byl i v lednovém čísle L, takže navážu na to, co jsi tam řekla. Ten pocit štěstí bych přála každému zažít. Pro mě člověka, který hledá topení i ve vytopené místnosti a sprchuje se pod vroucí vodou a vůbec jako tohle nezná a není to svět, který jsem poznala. Může být opravdu člověk šťastný v momentě, kdy je až po hlavu ponořený ve studené nebo řekněme jako ledové vodě? Já si myslím, že určitě jo. Já patřím k té partě, co má ráda teda taky, co teda jakože převážně preferuje to teplo. Já miluju teplo, já třeba studený sprchy nedávám vůbec. Aha. Pro mě je to, protože v bytě je 23 stupňů, někdo má i víc a prostě ten šok pro to tělo je takový větší. V zimě, když se člověk jde vlastně otužovat, tak venku už je ta zima, to tělo se na to nějak jakože připravuje, může se trošku jakože tomu počasí jako nějak, dejme tomu jako podřídit, ale doma studenou sprchu nedávám, takže já taky miluji teplo, topení, všechno, ale ten pocit, když člověk vyleze z té vody, tak to je prostě jako nepopsatelný. Takže moje představa o tom, že člověk, který se otužuje, má doma třeba 19 stupňů v místnosti, spí s otevřeným oknem a sprchuje se pod studenou vodou, je absolutně mylná. Přesně tak. To spolu teda nesouvisí. Když ještě zůstanu u tebe, jaká byla ta cesta k otužování, respektive je nějaká osoba, někdo, kdo tě k tomu přiměl, nebo jsi si to našla sama? Ne, já v Bratislavě ještě, když jsem žila a chodila jsem tam do gymu, tak tam byla vlastně parta, která tohleto otužování začala dělat tak před 6 rokama a já jsem s nima vždycky, když jsem měla třeba nějaký těžší trénink nebo něco, tak jsem šla s nima a vždycky jsem si namočila třeba jenom nohy. A tak jsem začala pomalu a potom vlastně jsem se s nima začala otužovat, před 3 rokama jsem začala. 3 roky zpátky, jak dlouho dneska vydržíš v ledové vodě? Tak záleží, ono se začíná otužovat třeba už v listopadu nebo už i dřív v říjnu, aby to tělo si na to trošku pomalu jako zvyklo a ze začátku třeba 10 minut, ale v zimě v prosinci až do toho března třeba 5 minut. Ale záleží jako pocitově, tam není, že nejdeš na rekord. Ne, přesně tak, o rekord tam vůbec, to tělo si vlastně řekne samo. Já když jdu třeba po delší době, tak ta voda tak strašně řeže a bolí to, že prostě mi to řekne, abych šla z té vody dřív, ale někdy si tam cítím dobře se mi dejchá, uvolním se a vydržím tam třeba ještě i díl, ale myslím si, že jako těch 5 minut stačí. Heleno, stejná otázka je na tebe, protože mě vždycky zajímá, jaký jsou ty začátky, co člověka přiměje k tomu začít se otužovat a jestli je to třeba nějaký pochroumaný zdraví, anebo jenom prostě chtít se cítit lépe. Tak co to bylo u tebe a jak dlouho ty se věnuješ otužování? Já spíš, než že by to byl trend dnešní doby, my jsme k tomu s bratrem byli vedený už od dětství. A teď jenom trošku přeskočím, ono úplně, Instagram je velká síla mediální a není vůbec dobrý se tady do toho vrhat ze dne na den, nedej bože, z minuty na minutu, že se rozhodnu tak, teď si dám tu fotku na ten Instagram, ponořím se do té vody a dělám pro svý tělo dobře. To tak nefunguje. Tam k tomu člověk musí nějakým způsobem dozrát a samozřejmě jak jinak než časem. Tudíž my jsme začali s bratrem se studenou sprchou, bylo v období, kdy jsme se neotužovali vůbec, pakže puberta a tak dál, ale už to v člověku tak nějak zůstane v tom, že si řekne, aha, teď vlastně my jsme nebyli nemocní, bylo nám dobře a už jsem si začala hledat cesty, tak kudy se vydám. No a samozřejmě sauna byla ta první, která do mýho života vstoupila, takže já se saunuju v podstatě celý život a pravidelně i v létě. A pak jsem narazila na Wima Hofa,
velký trend, velký fenomén dnešní doby a že to zkusím. Ale spíš mě to zajímalo ani ne tak z té ledové vody, jako z hlediska toho dechu, který tam hraje velkou roli, než se do té ledové vody ponoříte. A to dechové cvičení je hodně zajímavý, hodně mě bavilo pozorovat tělo, jak se u toho chová. A člověk potom ten ponor do té ledové vody na ty 2 minuty zvládne lehčeji. Neříkám, že to je úplně strašně příjemné, jak říkala Denisa, je to hodně štipkavý pocit, ale ten dech a práce s ním pomůže se v té vodě uklidnit a člověku je fakt dobře. Jenom potom samozřejmě na to následuje další cvičení, co by člověk neměl dělat. A už tady ten komplex té věci samozřejmě musím zohlednit v tom, že aha, já tohle nemůžu absolvovat každý týden, protože musím se někam do té studené vody dostat, musím tam absolvovat tu dechovou techniku, musím potom i to cvičení. Takže už to zabere víc času a člověk by měl mít, když třeba dojede někam k přehradě, auto, aby se mohl dostat docela záhy do tepla. Takže víceméně, co chci říct, v mém životě stále převládá ta sauna a ledový sprchy ráno. Nicméně tady ten příběh je teda trošku jiný, vlastně už od dětství si k tomu byla trošičku vedená, ale přesně narážíme i na ten trend té doby instagramový, která je ve svém způsobu jako děsivá, v tom, že přesně člověk něco vidí, chce to tak, jak když to dělá Denisa, tak to funguje, protože má prostě postavu tomponelky, no, tak já budu mít taky, když se budu otužovat. Tak to chceme asi vyvrátit jednoznačně, ale jaká by měla být ta cesta, ty začátky úplný? Začínáme teda u dýchání nebo právě u studené sprchy doma, u čeho začít? Co je ten první krok? Studená sprcha ráno. To je to ne večer, ale ráno, když se člověk probudí, stupňovat si vlažnou, studenou, ledovou, stupňovat i dobu kratší, delší, pak ještě delší, kdy už to tak nějak moc nevadí a tady postupně potom se dostávat do toho venku, no, takhle by to. A postupně. Ne, že samozřejmě. Prostě si hned vykopu díru do ledu a skočím tam. Tam jasně, opravdu se začíná, tam se začíná, tam se opravdu začíná, tam se začíná opravdu už třeba v tom říjnu, jako. Nebo já aspoň začínám jako v polovině říjnu. To souhlasím. A jde to jako, ne, že v lednu přemluvím kámošku, aby se se mnou šla otužovat, protože já už se otužuju 3 roky a opravdu jako ze dne na den to není úplně jako zdravý. Já tak zase nikdy ta imunita vlastně díky tomu se ta imunita buduje. Přesně tak, no. Že to tělo se na to jako furt znova to říkám připravuje prostě na ten hardcore. Jaký jsou ty pocity pod tou vodou? Já jsem právě četla rozhovor s tebou, kde to přirovnáváš až k euforickým stavům, nebo obecně se to i v těch článcích nazývá, že člověk může dostanout až fakt takový jako euforie. Vlastně zvyšuje se adrenalin, snižuje se kortizol, vyplavují se endorfiny, takový to, co máme trošku i při cvičení, ale v té vodě prý fakt je to jako extrémní zážitek. Jak ty by si popsala třeba svoje pocity, když pod tu ledovou vodu vlezeš? Dneska jako zkušen otužilec. Já když chodím opravdu pravidelně, tak už to pro mě není takovej šok, jakože furt ten pocit, já miluju prostě vylézt té vody a cítit to, že to tělo je zmrzlý a cítit, jak se všechno vlastně ta krev vrací do toho koloběhu zase zpátky a že pracuje. A je to, no, je to prostě jako je to fakt zvláštní pocit, to není To se nedá ani popsat, že když se skončí ve fitku trénink nějaký těžký, člověk je unavený, vyčerpaný, tohle to toho člověka nakopne, ale potom vlastně v zápětí, jak se to tělo dostane zpátky do toho tepla, tak přijde taková únava. Mm-hmm. Já jsem vlastně potom, mě to kolikrát i jakože tak fyzicky vyčerpá, že to ze mě opravdu vycucne celou prostě tu energii, ale v zápětí prostě to tělo neskutečně nastartuje. Heleno? Já ani necítím v té vodě takový jako pocit euforie. Samozřejmě je to zajímavý pozorovat to tělo, jak ho bodají takový ty neviditelné jehličky, který se pak sklidní, ale mě je strašně dobře potom. Ten pocit potom je ten, kdy jsou vyplavený ty hormony štěstí a kdy je člověku dobře a kdy je důležitý sebe vnímat hodně moc, aby to bylo v podstatě celkový chápání toho otužování, abych nevylezla z ledové vody, nezacvičila si, jo, a teď už měla v hlavě, teď už musím to a to. Ne, prožít to až do toho konce, který často trvá až jako docela dlouho, i hodiny. Jo, nikam nespěchat, dát si opravdu na ten čas, zacvičit si, uvědomit si, jest, teď je mi fakt dobře,
teple se oblíct, sednout si, dát si ten čaj a třeba jenom čumět do prázdna, jo, nechat ten telefon bejt a užívat si ten pocit. Ono to pak doznívá ještě, že člověk cítí takovej jako, já se třeba cítím nabuzeně, mě to neunaví, já mám pak energii a proto preferuju a je to, má to pro mě smysl otužovat se, ať už je to sprcha, sauna, nebo ten Wim Hof ráno nebo dopoledne. Protože večer, nevím, ale já chci z toho žít, z toho pocitu. Rozumím. Kdy do toho třeba právě zakomponovat i to dýchací cvičení, nebo vůbec kdy to vzít nějak komplexněji? No, to dýchání jako před saunou, neslyšela jsem o tom, že by se muselo dýchat před ní, jako každý si může zadechat. Ono to má dost podobu s holotropním dýcháním, tady ta Wim Hofova metoda, kdy vy se dostanete do určitého tranzu pomocí techniky, kterou opakujete 30krát až 40krát, nejlépe v leže, kdy jsou svaly zrelaxovaný. A pozorujete u toho tělo. Tam samozřejmě jsou různé frekvence dechu, které se navyšujou a každý ten člověk potom má projevy u toho jiný. Mě třeba brněly konečky prstů a úplně mi stuhly, že jsem je nemohla narovnat a bylo mi strašně dobře, takový euforický stav. On odezní záhy, ale potom do těch 15 minut, 20 by člověk měl vlíz do té vody, aby to mělo ten efekt, jaký by to mělo. A já bych si ještě možná to dýchání zkusila ještě třeba jako doma v klidu, než bych vlezla do té vody, protože kolikrát já to dýchání, neříkám, že ho dělám po každý, ale někdy jako udělám a vím, že když se opravdu dechá zhluboka a ten člověk na ně na to zvyklý, tak se může klidně zatočit to, hlava, jasně, protože jasně, je to no. Prostě fakt jako něco jiného a to tělo není na to zvyklý, takže nejdřív bych si to dechání vyzkoušela doma, jak na to moje tělo bude reagovat a až potom bych tohleto udělala. Jasně, rozhodně bych nedoporučovala tady člověku, hele, zkusit tady tohle. Tady jsem žádný zkušenosti, no. Ne, ten protože to dechání, to je opravdu, to není jako... To musí být někdo zkušený už. Si třikrát nadechnu, to je opravdu jako celý... Ale už si čeká, že bude připravený, že trošku bude mít zkušenost nějakou. Dokáže se to každý naučit třeba jenom z nějakých internetových videí a z popisů vůbec dá té akce? Dá se, ono v podstatě tady to je hodně o hlavě a hodně o tom, jestli chci, protože já se často setkávám s lidma, ježiš, to já bych v životě neudělala, že vidí už jenom ten konečný efekt té ledové vody, ale ne toho procesu a ne toho pocitu potom. Takže jako si i vy mi tady řeknete, hele jo, to bych si zkusila, to už je první krok k tomu, do toho jít. Tak člověk má takovou tendenci ještě v té dnešní zrychlené době jakoby přeskočit tu cestu no, a jít rovnou k cíli. A to každý chce, že jo, každý chce hned to mít. A mě řeklo spoustu lidí, že tohle to nedám, co dáváš ty, ale já opravdu, když to dám já, tak to dá prostě každý. Já miluju teplo. Já nemám, já doma prostě jsem v ponoš, jako furt, já prostě miluju deky, já miluju teplo. I přetopený. Já si dám takovou vařicí sprchu, že prostě po dvou minutách už není mi koupelně vůbec vidět, takže prostě já miluju teplo. Ale přesně tenhle ten pocit potom otužování a všechno, co to tělo vlastně prožívá, je super. Máte holky nějakého parťáka, se kterým se otužujete? Já si myslím, co mi z toho tak jako vyšlo, že je dobrý i začínat možná s někým. A nebo minimálně nemusí se ten člověk otužovat, ale asi když jdu potom poprvé do té ledové vody, třeba už celá, tak je dobrý tam asi někoho mít, protože nikdy nevím, jak to tělo zareaguje a jestli třeba nebudu potřebovat nějakou pomoc. To je jako to musí být na 100% někdo s váma, protože já jsem v životě nebyla sama se otužovat. Nikdy. A ani nikdy bych sama nešla. Ono je to i komunita lidí, ono to podle mě ani tohle, jestli já znám o tu žilce, ale sami nechodí do otevřených prostor. Oni mají tu možnost, že mají káť doma na zahradě. Tak tohle co? No. Žena třeba mává z okna, jo, vždycky tam někdo je, ale jde sám do té kádě. Takže určitě parťáka na to, rozhodně. A nebo nemusí to být ani parťák, který s tebou vleze do té vody, ne, to ale ne, někdo třeba mě dělá doprovod tak. Jako máma. Jo, se mnou nikdo nemůže, nebo jako bráchové se mnou chodí, jsem tam taky jako kamarádi, ale většinou je to teda ta rodina, protože je to o víkendu a vždycky jako si spojíme to i s procházkou a já se tam odskočím vykoupat, tam na mě počkej, pohlídaj mi psa a můžeme se vrátit zpátky domů. Takže určitě vždycky s někým. To se dostáváme k tomu, že jsou jako různé formy otužování. Samozřejmě, když už má někdo káť doma na zahradě, tak je to takový pohodlnější, no, sakra, řekněme, že má svůj komfort. Zatímco Denisa prostě jde do té Vltavy a nekouká nalevo napravo. Poznávajte lidi třeba. Do hostivaře. Nebo do hostivaře dokonce. Přehrady, no. Okay. To mám blízko, takže
Tam koukaj, jako jak reagují lidi, když jdou kolem? No, fotí si tě. Úplně jako to, ty lidi jsou v šoku. Já už jsem se teda to, na to trošku jako zvykla, ale ten první, když jsem vlastně tam přišla poprvé a ty lidi začaly chodit, tak opravdu jako, teď já tam přijdu, teď prostě jsem celá, mám obrovskou bundu, čepici, rukavice, všechno a teď pomalu teď začnu ty čepici, ty rukavice, tu bundu začínám tak rozlížet a teď ty lidi opravdu nechápavě úplně na mě koukají, že to se svíká, nebo jako, co tam jde dělat. Teď já ten ručníček, všechno si tak připravím. Takže no, jsou v šoku, ale nejvíc byli v šoku teda, když tam všichni bruslili, děti si tam hráli hokej, já jsem tam přišla za sekírkou, odmetrovala jsem si asi tak jakože odmetrovala jsem si kroky, že jak asi jakože hluboko bude ta voda, protože jasně. Já tam vždycky jdu třeba po pás a potom si tam kleknu. Já nikdy nechodím vyloženě do hloubky. No jasně. Takže jsem si to nějak vypočítala, že asi tady by to mohlo jakože přesahovat teda k tomu pasu, tak jsem začala kopat tou sekýrkou a to byly pohledy. To věřím. To bylo vtipný, opravdu... docela i sexy, ne? Plavky v celku, čepice, no, buty. To já jsem byla teda ještě jako oblečená, ale bylo to ale nedošlo mi vlastně, že když kopu vlastně, to bylo poprvé, co jsem si, protože dřív, když jsem chodívala vlastně s tou bandou v té Bratislavě, tak to byly chlapi, že jo, kteří přišli a udělali jasně. Tu díru. Já jelikož tady chodím sama, tak jsem si tu díru prostě vykopala sama. To je trošku škoda, že na tom Instagramu člověk vidí až tu fotku v té vodě a myslím, že videa ten proces. Já jsem tam to video dávala. Jo, tak to je boží. To bylo před dvouma roky, nebo minulou zimu to bylo? Aha. No někdy byly velký mrazy. A to bylo jako opravdu, to jsem tam sekala, no a samozřejmě jsem byla skoro celá mokrá, ale to je... Od toho, jak se tam, víš, ta voda odráží, teď máš polovičku, teď já už úplně, teď jsem měla, jestli jsem mokrá z té vody, nebo už jsem spocená. Jako člověk se zahřeje předtím, než tam skončí. Takže to byly hodně vyděšený pohledy teda na mě, když vlastně jsem tam měla dírku a už mi koukala jenom ta hlava a ty lidi vlastně procházeli okolo a... Vtipný. Pojďme se ještě pobavit o účincích toho otužování jednak na tu psychickou stránku, ale i na tu fyzickou. Říká se právě, že tělo je v mnohem lepší formě, že to funguje báječně na celulitidu. I to může být velká motivace, zejména pro ženský, proč to třeba vyzkoušet. Jakou zkušenost s tím máte vy po té fyzické stránce? Cítíte to nejenom, že je vám dobře po té psychické, no, ale že se třeba něco mění? Já taky ne. Fakt. Ale jako, vůbec, že musím zaklepat teda. Jako na tu imunitu to podle mě funguje. Perfektně. Primárně, no. Já už mám za sebou druhou chřipku letos, takže to dobrá motivace na rozhovor. Jo. A já, jak jsem absolvovala ten kurz toho Wim Hofa, tak tam byl lektor, kolik mohlo být, kolem 60. A vyprávěl, jak se k tomu dostal on, což není nějak jako zajímavý příběh, ale jeho ženy, která měla počínající roztroušenou sklerózu, to bylo před 7 lety, někde se dočetli, že i otužování na to má vliv, že to může zpomalit celý proces nebo i na chvíli zastavit. Nicméně po těch 7 letech ona má stabilizovaný stav, otužují se teda pravidelně jednou týdně a říkal, že prostě pro ně je to zázrak. V podstatě, že ta žena má stabilní stav a žije prostě, jak žije. Takže ono asi nejen na tu imunitu, ale i na jiný choroby. To bude mít vliv dost pozitivní. Ale na druhé straně, já jsem někde četla, nevím, co to je za hoax nebo ne, že při otužování extrémním se zmenšují některé orgány, jako třeba játra a ledviny. Ale jaký to má vliv, nemá, nevím, možná to někdo dal jenom jako takovej, aha, tak ať v tom nevidíte všichni jen tu senzaci, ale i něco negativního, ale nevím, nemám to ověřený, jenom prostě jsem o to zavadila. Tak pokud někdo něco, cokoliv praktikuje v nějakém extrémním smyslu, já si myslím, že potom že můžou být i ty negativní následky. Každý tělo jiné, přesně tak. Jak často vy praktikujete otužování, dámy? Já se snažím jednou týdně určitě, když mám čas, nebo dřív jsem chodívala i dvakrát. Takhle jednou týdně saunu, ale ta ledová sprcha je tam tak dvakrát, třikrát, ne každý den, to ne. Kdy teda začíná a končí sezóna otužilců vlastně, jak to funguje? Podle toho, jak je dlouhá zima, ale já většinou třeba minulý rok jsem končila jako v březnu, klidně až.
A začíná, no bodem, pro mě začíná už ten říjen. Jasně. Taky záleží, třeba letos bylo taky dlouho teplo, že opravdu jako koncem října bylo nějakých jako 18 stupňů, tak to jsem ještě, to jsem ještě počkala, ještě jsem jako nějak nechtěla. To máme výhodu docela vlastně i tady v našich zeměpisných šířkách, že nemusíme vytvářet uměle to prostředí pro ten let. Protože si říkám, že některý národy, ty jižanský úplně, třeba jako ajurvéda to popírá, jo. Čínská medicína úplně to otužování tam nemá. Vždycky najdete odpůrce, příznivce, to je ve všem. Ale musíme se vždycky uvědomit, v jaký tý zeměpisní šířce žijem. A že jako dlouhodobí statistiky, průzkumy, ukazují, že to prostě má blahodárný vliv na naše zdraví. Je spousta lidí, já se vlastně asi řadím i mezi ně, kterým je takzvaně pořád zima, nebo ne možná pořád, ale říká se, že když se člověk dlouhodobě otužuje, tak to má právě i ten benefit, že vlastně už tolik s tím člověk nebojuje, v zimě už vám není taková zima. Dokonce znám lidi, kteří říkají potom, že jim stačí jedna slabší bunda a jsou úplně v pohodě, zatímco ostatní v péřovkách klepou kosu. Tak znáte i tenhle pocit? Funguje to i takhle na vás? Já musím říct teda, že předtím, než jsem se začala otužovat, tak mě stačilo opravdu už i v říjnu jakože vylézt ven, bejt chvíli díl venku a už mi prostě jako filovaly ruce. Takže a teď mám pocit možná, že jako ty zimy snáším líp, ale jsem jako zima. Pořád máš to teplo ráda. No furt jako, když si mám vybrat, tak jako to teplo. Jo, já taky, přesně tak, ale já vnímám u chlapů víc, že tohle více na to nastaví oni, na to bundička, tričko, kraťásky a je zima. Nevím, podle mě i my biologicky ženy jsme víc stavěný na to, to tělo držet v tom teple i z vývojového hlediska, jakože rodíme děti a tak, protože studený ruce, že nohy, to má většina z nás, nízký tlak a tak, ale u těch chlapů to vnímám, že ten přehup po tom otužování je tam rychlejší než u nás. Já bych si nevzala teď triko a šustěk a šla ven. Ani já. Ale já se klidně jako nabalím. A to je pravda, no. Že já mám taky právě ten nízký tlak, takže já ruce studený mám jako skoro non-stop. Proto já právě nedělám ani tu saunu, protože mě se tam dělá zle. Aha, ok. Takže pro mě ta sauna, takže já jsem vlastně nikdy nezažila ten pocit po té sauně si dát tu studenou sprchu. Jde to dohromady otužování, saunování, je to normálně ruku v ruce? Ten princip je ten samej. Tam se nedejchá u sauny, ale baví mě to. Ale zase jako... A to musí být větší ten šok, protože z té sauny jsi úplně vyhřátá. Ne, vůbec právě, jak je to tělo vyhřátý. Tak ta voda, jak ji na sebe necháš, nebo spíš ten bazén, jak už, když už tak už, tak je to příjemné, ti to schladí. Spíš když jdeš do té ledové z normální teploty, tak je to větší šok. Takhle jsem to vnímala já teda. Ta naše zima je tady v Čechách hodně proměnlivá. Dá se říct, jaký počasí je pro otužování ideální? Třeba paradoxně mě baví chodit do té ledové zimy, když venku mrzne. Protože ta voda je teplejší, že? Jo, přesně. Ta voda má 1-2 stupně. Kdyby bylo mínus, jo, tak je z toho let. A to se taky vlastně říká, a to je možná prostě, i mýtus. Takže největší šok je pro mě se svlíknout spíš do plavek. A potom vlastně, když vezu do té vody, tak to miluju teda. To se vždycky těším, když je venku fakt zima. Mě třeba úplně, já jsem byla naštvaná začátkem prosince, se tak strašně oteplilo, že venku bylo prostě nějakých 12 stupňů. A jak to moje tělo, jak už jsem prostě se dala do toho režimu otužování, tak z ničeho nic, ta voda vlastně v té přehradě byla už strašně studená, protože předtím už byly jakože větší mrazy nebo něco a potom to skočilo zase do těch plusových stupňů a venku bylo fakt jakože teplo oproti tomu, že ta voda byla už dávno jakože v tom stavu připravená jakože na tu zimu. Tak to mě třeba bolelo hodně v té vodě. A takový to, co lidi většinou teda neotužilci říkají, že se chodíte do té vody ohřát, protože je teplejší než vzduch, tak ohřát to je asi trošku silný jako slovo, silný slovo, ne? Ale no. Chtí to trošku připodobnit k tomu pocitu. Ale já bych spíš to, co mě napadá a vidím to, že se tady z toho stává biznis a dobře placený biznis, kdy akor ten Wim Hof, kdy ty kurzy nejsou úplně levný, kdy jednou absolvuju jeho kurz, stane se ze mě certifikovaný lektor, budu to předávat dál, vydělám na tom prachy. To je zase biznis se zdravím. Jo? Tam člověk musí zohlednit to,
že když už budu do něčeho takového chtít jít, ať jsem předpřipravená pár let, ať se fakt otužuju tou studenou sprchou nebo tu saunu, abych si zažila ty pocity. Ono jít rovnou na Hofa a tu jeho metodu, já toho nejsem zastáncem. Jo? Nebo chodit aspoň s lidma a okoukávat to trošku. Ne, to přesně, fakt jako, že já vím, že ty sociální média mají strašnou sílu a opravdu vidím, že tam je to jenom kvůli té fotce prostě. Jasně. A to už to je fajn se inspirovat, ale... Tak, ale zase, tak, ale opravdu jako, no, to není jenom, že si teď jako opravdu v prosinci teď zítra půjdu skočit do vody, abych měla jakože přesně lajky tak, na Instagramu a z toho člověk může onemocnit. To potom funguje zase jinak. Prostě to tělo, když na to není nějak připravený tak, to, tak to není, tak to fakt není sranda. Hele, ty si říkáš, že potom lidi si dělají různý jako kurzy a jsou z nich lektoři. Jak funguje takový lektor? A je vlastně potřeba ho vyhledat? No, pakliže se bude chtít někdo vrhnout na Wim Hofovu metodu, tak rozhodně jo. Ono zase dělá to jenom z videí, tam ten lidský faktor je velmi důležitý. Ale pak zase jsme u toho, že když ten kurz už má kde kdo, tak asi vybrat si toho správného no, lektora. No jasně, a jsme u toho. Jo, dřív tady bylo pár lidí, teď tady nebudu jmenovat konkrétně, ale to dělá, nebo jsem viděla, zrovna z Instagramu lidi si říkám, co blázníte, věnujte se svýmu oboru a nechte tohle bejt. Protože samozřejmě ten influencer, pakliže má x tisíc, ne-li 100 tisíc followers, no tak ty lidi za ním půjdou, že jo, logicky. A nebude to mít úplně dobrý dopad a já si právě myslím, že jestli otužování, samozřejmě ono vyfotit se ve sprše nemá takový efekt, jako bejt zakrytej ledovejma kostkama někde venku, kde ještě, promiň, jsou zasněžený kopečky. Já to chápu, ale lidi, to je hazard se zdravím a kurt u toho otužování člověk by měl promyslet ty kroky, než se vůbec jako na tuhle cestu pustí. A já to vnímám, že teďko těch lektorů toho Wima Hofa je čím dál víc, no. Takže jsem zvědavá na ten vývoj docela. Umíte si to vlastně nějak vysvětlit, čím to je, že až teď je z toho takovej boom, může za to právě ten Instagram nebo ty sociální sítě, protože otužování, sama ty říkáš, my už vlastně jako děti jsme se otužovali, vlastně vždycky se to dělávalo, nebo ne každý, ale prostě ten trend je až teď tak nějak. Čím to je? Já si myslím, že to je těma sociálními médiami. Jako já vím, že můj vlastně otčím, tak ten taky říkal, že ten od malička na vojně, že se sprchovali studenou vodou, že to prostě jako vždycky bylo to otužování, ale teď díky tomu, díky těm sociálním médiím se to jako víc dává. No a hlavně... Asi se to víc ukazuje pro ty mladý, protože ty starší, ty to mají, že od malička, ale teď je prostě... Vlastně Wim Hof je fenomén už v tom, že ten člověk fyziologicky... Ale, ale tohle člověka znají lidi, kteří se věnují sportu anebo něco, jo, ty tohle člověka neznají tyhle ty puberťáci, kteří jsou na tom Instagramu a vidějí tuhle tu fotku, že tenhle ten skočil do té vody, ne. Dostávají se mezi ně právě, že jo, ale on tenhle týpek je zajímavý tím, že... To, že běhá na její pohorách a jeho, že dokáže vlastně potlačit takhle konkrétně. Byl mu infikovaný účinně vir, nevím jaký přesně, nějaký prostě chřipky a on ho tím dechovým cvičením potlačil, že se ta nemoc o něj neprojevila, nepropukla. Samozřejmě dělali test i na dalších lidech, kteří to dechový cvičení neuměli, tam to propuklo v nemoc, Takže on je i v podstatě takový pokusný králík pro vědce, kdy na něm zkoumají různý jako fyziologický procesy v těle, proto on je takový fenomén. I ten jeho osobní příběh je dost zajímavý, to tu nebudem rozvádět. Takže ona už každá osoba, která nese za sebou nějaký zajímavý život, je přitažlivá pro nás lidi. A to je jedno, jestli to sportovec, otužilec, kdokoliv. Láká to lidi poznat. To je můj názor a s tím já se stýkám nebo vídám to ve svém okolí. Já jsem strašně ráda, že jsme to společně probrali, protože ještě než jsme se dostali vlastně k natáčení dnešnímu, který už se řešilo nějakou dobu, tak mě to téma přišlo do řeči třeba 5krát a lidi se ptají, vlastně sami neví. Takže kdybychom to měli shrnout, začínat postupně, rozhodně. Nejít hnedka na věc, ale prostě vlastně 6 let, 3 roky, jsou to dlouhé cesty, které jste vy obě ušli, takže dát si ten čas. Neuspěchat to, ale vlastně asi užít si to jako ten proces, ne rovnou skákat do vody, ale i odpočinout si, dýchat u toho, relaxovat a tak dále. Ještě něco, co bychom chtěli doporučit začátečníkům?
No nikdy určitě nechodit sami. Nikdy teda nechodit sami, jasně. Poslouchat svý tělo a být zdrav, zjistit si, jestli to vůbec mýmu tělu bude vyhovovat. A to je taky důležitý, protože jsou možná i lidi, kteří třeba si řeknou, hele, zkusil jsem, není to pro mě. A já jsem třeba jedno období takhle měla. Já jsem, když jsem začínala, tak jsem první rok to tak jakože trošku se nutila do toho. Potom druhý rok v pohodě, ale v polovině toho druhého jsem nějak vynechala třeba 2 týdny a už jsem cítila, že vlastně v tom nechci pokračovat. Mm. Takže jsem si tam dala takovou menší pauzu, protože tělo by prostě řeklo, že nechce. I když já jsem strašně chtěla, ale prostě... Kdy se to zlomilo? Kdy jsi zase dostala tu chuť? Tu další zimu. Mm-hmm. Jsem to zkusila a zase jsem se do toho jako naběhla. Fakt jako, že to... někdy prostě jako fakt... Jako nemusí to být, že každou zimu se budu odlužovat. No za týden, ale za rok, no. Jo, že tam opravdu ten čas... Já jsem fakt cítila, že prostě, já když jsem si řekla, že teď dneska mám čas prostě, protože to je druhá věc. Člověk na to opravdu musí mít čas, protože je to celý ten proces, tam to dechání. No tak to ještě sekáš díru prostě do ledu, takže to ještě úplně... Tam ještě ta hodina předtím, než si sekáte tu díru. Co to opravdu čas, takže třeba sobota, neděle je nejlepší. A potom... No tak a potom jsem se vlastně cítila, že už do té vody vůbec nechci. Kdy se chystáte do vody? Dobrá otázka. Já tenhle týden. Já jsem byla v sauně, takže teď asi po víkendu možná. Tak super, víkend. Budeme vás sledovat, budeme se inspirovat a věřím, že třeba i já se dostanu k tomu, že si to zkusím a poznám, jestli mi to bude vyhovovat. Děkuju moc. Denisa Dvořáková, top modelka, výživová poradkyně, osobní trenérka Helena Čechurová v našem Elnes podcastu. Díky moc, díky, dámy. Díky. Děkujeme. No a s dalšími hosty se těšíme zase za týden. Tento podcast vám přináší Elle, nejčtenější módní časopis na světě.